Teďka vám názorně ukážu, jak se vytahuje z Traxxas Aton baterie o kapacitě 5000 mAh. Bavíme se o originální baterii samozřejmě, která má kolem 15 cyklů zhruba, do 20 cyklů, dejme tomu, jo. Tak, bylo dolítáno, ano. Na první pohled není nic extra vidět, všechno se tváří v pořádku, ale já už vím, že tady ta základní deska, která je, tak už teďka je vlastně prohlá. Takže teďka vlastně bych správně měl lehce tu baterii vytáhnout za ty kontakty. Nejde. Dám to za kabely. Vlastně nic. Teďka teda, když chci tu baterku vytáhnout, tak abych to dostal z toho těla ven, tak musím bohužel za ty kontakty. Teprve teď se dostanu k tělu. A tady vidíte, jak je to, jak to drží ten napájecí konektor, jak je prohlej. Nebo ta baterka, jak je nafouklá. Teďka musíte vší silou, ještě tady mám ten lokátor, za který se takhle zapřu. Vší silou, ještě to takhle povytáhnu. A ještě furt to nejde vytřepat. Jo? A takhle tak jako to silou udělám. No a problém je v tom, že tady, to telefon nenatočil, tam je vlastně plast a řídící deska jako taková, jo? No a když je to takhle nafouklý, tak se to takhle prohne a asi to není dobrý na tu desku, která je tady nahoře. To je ta, kterou vidíme, když odkryjeme tady horní kapotáž, jo. Takže já nevím, no, jestli je to takhle správně. No. Ono vypadá, že je nafouklá jako poměrně málo. No, málo ne, ale není to tak třeba vidět jako té třicítkovky mojí, ale prostě dostat to tam, v této chvíli to nenajdeš, teď. Jako kdyby na téhle straně to bylo. Já to tam radši nebudu zastrkávat celý, abych netáhl za ty kabely, protože jste kolem průsa, že vyjevete, jako jo. Jsou tam vlastně napájení, jo. Takže normální baterku jenom lehce povytáhnu, to můžu, a pak už táhám za tělo, ale tady prostě na začátku. To nepřáním. Opravdu ne, jako. Jo. Takže jak kdyby tady v té části to bylo nejtlustší, nebo to nedovedu pochopit. No, takže takhle by to nemělo být. Baterie je koupená 22. května. Jo. Takže měsíc a 3 dny. No. A to kolega nedodá tak často jako já, že jo. Já třeba mám na té baterce, dejme tomu 25 cyklů, 30 víc, jo. Já to beru. Ale furt jako si myslím, že ta baterka, když má deklarovaný 20C, tak by měla dát 100 ampér. Ale tomu já nevěřím, jako jo. Protože kdyby to dala, tak si myslím, že by takhle nemohla dopadnout.